Poslední červnovou sobotu na počest zahájení prázdnin proběhl Milifest, akce, která se stává stále oblíbenější nejen v Hořicích na Šumavě. My jsme sem Milifest pozvali před 3 roky, tohle to už je 3. ročník. Objevili jsme ho prostě na severní Moravě jako festival, teda, který podporuje talentované děti. Mně se to strašně líbilo a proto jsme jako pozvali ten festival sem a jsme z toho nadšení úplně. On ten festival se nepotřebuje jakoby finanční podporu, sám ten festival, že jo, to, ale ty děti, který se tím, který ten festival podporuje. Takže my jsme rádi, jakože čím víc lidí sem přijde, tím líp vždycky, protože ten příspěvek, to vstupný, vlastně jde vždycky těm talentovaným dětem. Celé odpoledne zahájil Ivo Batoušek, profesionální bubeník, muzikoterapeut a vyznavač tradiční japonské hudby a filozofie, který předvedl hraní na japonské bubny taikido, relaxační hudbu, hru na šamanský buben i klasické bicí za vydatné pomoci své kolegyně z uskupení Jumping Drums Zuzany Lašákové. Pak už jeviště opanovali hořické děti z karatistického klubu Shotokan, který založil a vede pan Jaroslav Kopal. Trénuju děti v podstatě od těch svých 20 let a jak staré, no tak na Moravě to byly ty starší děti, nachystali na závod a teďka vlastně ty děti bez rozdílu, to znamená od těch 4 let do těch 14, 15 let. Děti se to naučí, doopravdy se sklidní a pozoroval jsem ty děti, co necvičí karate nebo přišli k jinému sportu, že to karate jim vlastně ukázalo tu cestu a o to jde, aby ti děti nebyly děti ulice. Karate není bojové umění, ale že opravdu je to jako filozofie, to jakoby to prvotní. A díky Jardovi Kopalovi a díky Jirkovi Faktorovi jsem se jakoby posunula dál k tomu, že jsem začala zjišťovat, co to vlastně je, kam se to vlastně jakoby pohybuje a zajímá mě to. Zajímá mě to, protože si myslím, že ta disciplína dnešní mládeže chybí a ti kluci to dělají bezvadně. Organizátoři chtěli poděkovat trenérům za jejich práci. Ten oddíl byl založen v roce 2015 Jardou Kopalem, který vlastně tady je vedoucí, nebo je srdcař prostě toho oddílu a věnoval se tomu za podpory vlastně městyse Hořice na Šumavě, rozvíjel se dál a dál a dál, no a my jsme se rozhodli, že ty děti, ono nejde ani tak jako o to bojové umění, jako to, že tím, že jsou hyperaktivní a dostali tu disciplínu, tak se jim zlepšil i prospěch, chování, nějaký respekt prostě ke starším. Své umění předvedly i děti z Českých Budějovic, se kterými se hořičtí setkávají na závodech a jiných sportovních akcích. Protože k asijské kultuře neodmyslitelně patří svíčky, akci podpořili i výrobci z ostravské rodinné firmy. Jsme tu po druhé a je to tu moc fajn. No. A proč jste se vlastně rozhodli pomáhat tímto způsobem? Protože je to naše srdeční záležitost. Skvělé sportovní výkony doplnil i Patrik Ký, ostravský zpěvák a improvizátor. Chybět nemohl ani strom přání a rituální oheň zvonými tyčinkami ve stylu balijských mnichů. Popřejme tedy hořickému Milifestu mnoho úspěchů i do budoucna.